kurva. Velmi dobře, dostal se před Krmenčíka a tak může pro pražskou Spartu. Teď po Skokánskou zase to hejtan, ale už se to dáte spolupráci distance. Na desetitého pokusu posouvá na Kalmata, který se stále zpátky a Kalmatu posunul zase předu na Kovaříka. Úplně přičetl hru Kajar, který získal balón pro Spartu. Sáček se staží rozjetný. Ty vole, nikdo nevíděl se, je přednost zprava. Odbočte vlevo. Japonec využívá všechno, že opravdu jenom výjimečně, když se vrací třeba do rodné vesnice na svátky, nebo když se udělá nějaký výlet a podobně. Dnes už šimpanzen není nejvyšší. Hotel Bully. I like that name, but look. Oh yeah, in the crossing. Japonci nezahálejí. Hotel Bully. Chtějí zahájit provoz vlastního maglevu. Můžu o šimpanzenu na trati Tokio, Nagoya. It's like the supermarket chain in Sweden called Willys. Willys means in English in the balls. GPS připojena. Bingo. They are like stupids. It's forbidden to stop in crossing. Sure. Mě zítra uzvěte teda. No, dobrá, mějte se, naschle. Tak jo, zatím naschledanou. There was radar. Yep. Okay, it's 110, I was driving like a little bit more than 120, in reality minus 5. No jo, idiotci. E.
D55 směrem na Pražský okruh. Prosím, jeďte vpravo na silnici E55 směrem na Pražský okruh. Nyní jeďte vpravo. Ono těch písniček totiž je skoro 900, co jsem naspěla, takže vždycky tak je to v takové mlze, ale myslím, že ta mlha se tady trochu rozplynula, že to je Michal David. Mlha není za to ří. Pojďme poslechnout našim... Tak co děláš, kurva? Vodafone. GPS připojena. Bingo! Vítáme EU, prodej, servis a monta.